Ahoj, lidé dobří. Je 26. června večer a my se spolu pomodlíme modlitbu breviáře pro dnešní den, kompletář. Ve jménu Otce i Syna i Ducha Svatého. Amen. Bože, pospěš mi na pomoc, slyš naše volání. Sláva Otci i Synu i Duchu Svatému, jako byla na počátku, nyní i vždycky a na věky věků. Amen. V tento nyní večerní čas děkuje Bože každý z nás za všeliká dobrodění, které nám nehodným činíš. A také prosíme tebe, dej nám, ať poznáme sebe, naše dnešní provinění, dobrých skutků, nečinění. Bože, litujeme toho dnešního dne hříchu mnoho. Spáchali jsme proti tobě, příliš povolili sobě. Chceme život polepšiti, ctnosti svaté na se vzíti, hříchu všech se varovati, tvou vůli vždycky konati. Žaltář. Bože, ty jsi schovývavý a nejvýš milosrdný. Nakloni, Hospodine, svůj sluch a vyslyš mě, vždyť jsem ubohý a chudý. Zachovej mou duši, neboť jsem ti oddán. Pomoz svému služebníku, který v tebe doufá. Ty jsi můj Bůh, smiluj se nade mnou, Pane, neboť stále k tobě volám. Obvesel život svého služebníka, neboť k tobě, Pane, pozvedám svou duši. Ty jsi totiž, Pane, dobrý, schovývavý, nejvýš milosrdný ke všem, kdo volají k tobě. Vyslyš, Hospodine, mou modlitbu, všimni si hlasu mé snažné prosby. V den svého soužení k tobě volám, ty mě přec vyslyšíš. Nikdo mezi bohy se ti nevyrovná, Pane, nic se nepodobá tvým skutkům. Všechny národy, které jsi učinil, přijdou, budou se ti klanit, Pane, a velebit tvé jméno. Protože ty jsi veliký a činíš divy. Ty jediný jsi Bůh. Pouč mě o své cestě, Hospodine, abych kráčel v tvé pravdě. Veď mé srdce, aby se bálo tvého jména. Chci tě chválit, Pane, můj Bože, celým srdcem, a věčně velebit tvé jméno. Neboť veliká byla ke mně tvá láska a z hlubin podsvětí si vytrhl mou duši. Bože, povstali proti mně spupní lidé a tlupa násilníků mi ukládá o život. Neberou na tebe ohled. Ty však jsi, Pane Bůh, milosrdný a milostivý, váhavý k hněvu, svrchovaně laskavý a věrný. Obrať se ke mně a smiluj se nade mnou. Uděl sílu svému služebníku a zachraň si na své služebnice. Dej mi znamení své přízně, ať to vidí, kdo mě nenávidí a zahambí se, že ty, Hospodine, jsi mi pomohl a potěšil mě. Sláva Otci i Synu i Duchu Svatému, jako byla na počátku, nyní i vždycky a na věky věku. Amen. Bože, ty jsi schovývavý a nejvýš milosrdný. Krátké čtení. Bůh nás neurčil k tomu, abychom jednou propadli jeho hněvu, ale abychom získali spásu skrze Pána našeho Ježíše Krista, který za nás umřel, abychom my žili spojeni s ním, ať už živí nebo mrtví. Zpěv po krátkém čtení. Bože, v tebe důvěřuji, do tvých rukou svěřuji svůj život. Ty mě vedeš a chráníš, věrný Bože, do tvých rukou svěřuji svůj život. Sláva Otci i Synu i Duchu Svatému. Bože, v tebe důvěřuji, do tvých rukou svěřuji svůj život. Simeonovo kantikum. Opatruj nás, Bože, když bdíme, abychom bdili s Kristem a ochraňuj nás, když spíme, abychom odpočívali v pokoji.
Nyní můžeš, pane, propustit svého služebníka podle svého slova v pokoji, neboť moje oči uviděly tvou spásu, kterou jsi připravil pro všechny národy. Světlo k osvícení pohanům a k slávě tvého izraelského lidu. Sláva Otci i Synu i Duchu Svatému, jako byla na počátku, nyní i vždycky a na věky věku. Amen. Opatruj nás, Bože, když bdíme, abychom bděli s Kristem, a ochraňuj nás, když spíme, abychom odpočívali v pokoji. Modleme se. Bože, pošli nám osvěžující spánek a dej, ať to, co dobrého jsme prací dnes zaseli, zapustí kořeny, roste a zraje pro věčnou žeň. Prosíme o to skrze Krista našeho Pána, který s tebou v jednotě Ducha Svatého žije a kraluje po všechny věky věků. Amen. Dej nám, Bože, pokojnou noc a posiluj nás, ať vytrváme v dobrém až do konce. Amen. Slavná Matko Spasitele, bráno nebes, hvězda mořská, na pomoc přijď svému lidu, který touží povstat z hříchu. Přijala se zvěst Gabriela, porodila svého tvůrce, panou si být nepřestala, celý vesmír nad tím žasne. Smiluj se nad hříšným světem. Amen.